Wow. Well, ladies and gentlemen, taking us on down the road farther tonight. Tak dámy a pánové, naším dalším účinkujícím. As we have a little change of stage here. Tak tady trošku změníme podium. We have a fabulous young performer. Máme výborného mladého účinkujícího. Here he comes right now, actually. Here he comes right now, actually. A teď akorát přichází. Tak, ladies and gentlemen, act two. Tak, dámy a pánové, vystoupení číslo dva. Tonight we have up next stoner rocker Gabriel. Bude stoner rocker Gabriel. He's been burning up the clubs of Prague for a number of years now. Který hraje v pražských klubech už několik let. He writes his own music with his own cool style. A píše svou vlastní hudbu se svým vlastním skvělým stylem. Ladies and gentlemen, the rebel with the calls, Gabriel. Dámy a pánové, rebel s příčinou Gabriel.